Můj milý, na poslední den kalendářního roku připadá letos svátek svaté rodiny. Tradičně jsme po mnoho let v našem kostele na tento svátek uvažovali o boží vstřícnosti k celé lidské rodině, včetně těch, kteří z nejrůznějších důvodů, které si většinou nezvolili, nežijí v těch tradičních rodinách a ty hezké sladké kazatelské řeči o tradiční rodině je spíše zraňují. Ostatně i ta nazaretská rodina byla hodně vzdálená od tradiční rodiny a té představy, kterou mnozí o té tradiční rodině mají, když si tam promítají nějakou měšťanskou spořádanou patriarchální rodinu 19. století. Víte, několik dní před Vánoci letos učinil papež František důležitý krok, kterému bohužel málo rozumějí jak někteří z těch, kteří ho vítají, tak mnozí z těch, kteří ho kritizují. Povolil možnost udělovat kněžské požehnání párům věřících, kteří nemohou podle stávajícího církevního práva uzavřít svátost manželství. To se týká nejenom stejnopohlavních párů, a například také lidí, kteří byli církevně sezdaní, rozvedli se a žijí v civilních manželstvích. Tím se nic nemění na katolickém učení o svátosti manželství. Toto požehnání tu svátost nenahrazuje, nesupluje a nemá ji ani předstírat. Přesto to znamená zásadní posun v pastoračním přístupu k stále přibývajícímu počtu lidí v těchto situacích. Dříve církevní praxe nutila tyto lidi k životu v celibátu, i když k němu neměli povolání a ani přirozené lidské předpoklady. Mnozí se na tyto lidi dívali a priori jako na hříšníky a ty jejich svazky odsuzovali. Dnes církev uznává, že i pro tyto lidi platí boží slovo, není dobře, aby byl člověk sám. Dnes tedy ústy papeže a dikasteria pro nauku víry církev uznává, že i tyto vztahy mohou být místem lásky a věrnosti. A právě této lásce a věrnosti kněz žehná, zvolává na ni boží pomoc. Už církev dále nechce klást na ramena lidí břemena, která nejsou schopni unést. Já ze své rozsáhlé pastorační praxe vím, kolik bolestí a kolik lidských tragédií způsobil ten dřívější rigidní zákonický přístup, který ignoroval Ježíšovo milosrdenství, zrazoval tu Ježíšovu lásku ke všem. Papež František bere velmi vážně to staleté učení morálních teologů, že je nutné přihlížet ke svědomí jednotlivého člověka, a že pro člověka je ten boží hlas v jeho svědomí, pokud to svědomí je zralé a poučené, zavazující. Spovědník není soudce, nýbrž lékař, říká opakovaně papež František. Mluví o nezbytnosti konverze kněží, kteří uvázli v tom postoji soudců a farizeů. Papež varoval před pohodlnými náboženskými jistotami a řekl doslova, zůstaňme ostražití vůči rigidním ideologickým pozicím, které nás často pod rouškou dobrých úmyslů odtrhávají od reality a brání nám posunout se dopředu. Ano, ta dřívější praxe byla odtržená od reality života a bránila nám posunout se dopředu. A papež František posouvá na té synodální cestě církev dopředu, nikoli ve smyslu nějakého laciného přizpůsobení se pokroku ve světě a mentalitě ve světě, ale jdeme dopředu na cestě, kterou je Kristus a jeho evangelium milosrdenství a odpuštění. Jít ve víře cestou svobody a odpovědnosti,
je mnohem náročnější, než jen kličkovat mezi kánony církevního práva. A i pro ty doprovázející je mnohem náročnější cesta naslouchání, empatie a společného hledání, než role soudců, kteří se jenom odvolávají na paragrafy církevního práva. Synodální proměnu, na níž letos církev udělala první kroky, považuji za největší požehnání roku, který se končí. Nepočítejme však s tím, že to druhé zasedání synody v Římě vše vyřeší, přinese očekávané reformy. Důležitější než boj buď o změnu, nebo boj o zachování institucí, mnohem důležitější než to, je úsilí o duchovní prohloubení. Byl to těžký rok, válka na Ukrajině a nyní i v Izraeli a Palestině je hrozivá. Je stále nesmírný počet obětí a nějaké mírové řešení je v nedohlednu. I když v naší zemi nepadají bomby a nemusíme slavit Vánoce v krytech, zákopech nebo vybombardovaných městech, tak na nedávná hromadná vražda v srdci Prahy nám ukázala, že ani my nejsme zdaleka bezpečným místem. Jsme součástí nebezpečného světa. Potřebujeme silnou víru, abychom nepodléhali strachu, panice a konspiračním teoriím. A je naší křesťanskou povinností tomu strachu nepodléhat, nepodléhat nenávisti. Na mnoha místech země se jako mloci ve slavném Čapkově románu vynořují populisté, kteří tento strach zesilují a bezcharakterně s ním obchodují. Slibují řešení, ale přináší jen zlo. Populisté na řadě míst. Ten populismus přerůstá ve fašismus. Pokud většina společnosti nebude imunní vůči těm lživým slibům populistů, tak jejich země na to vždy tvrdě doplatí. Populista Viktor Orbán se stal jidášem Evropy, vydírajícím evropské společenství a rozvracejícím jeho jednotu vůči smrtelnému nebezpečí ze strany ruského agresora. Na jeho rukou ulpí krev Ukrajinců, kteří jeho vinou nedostanou pomoc k obraně své země. Doma krok za krokem omezuje svobodu a demokracii a korumpuje církve, aby vůči němu nepozvedli hlas. Na Slovensku se k moci dostali lidé té Orbánovy krevní skupiny a začínají podobně podrývat svobodu a vládu práva. A podobně lidé touží po uchvácení moci také u nás. A není to nemožné. Dobrou zprávou je to, že Polsko dovedlo letos odstavit populisty a nacionalisty od vlády. Vláda Kaczyńského byla nebezpečná také tím, že zneužívala křesťanskou rétoriku a korumpovala určité církevní kruhy. Výsledkem byl obrovský kolaps tradičního polského katolictví, zejména vinou spojenectví církve s populisty a nacionalisty, probíhá dnes právě v Polsku nejrychlejší proces sekularizace, ztráty důvěry v církev a zejména u mladé generace v rámci celé Evropy. Evropa v blízké budoucnosti bude zřejmě dvojrychlostní Evropa. A Polsko, které se zbavilo vlády populistů, bude zřejmě patřit k několika nejsilnějším tahounům našeho kontinentu. Stále máme možnost, že naše země zůstane na této straně i v nadcházející rok. Mnoho ukáže, pokud Amerika nezabrání Trumpovi v návratu k moci, budou za rok u dvou knoflíků ke spouštěči jaderného útoku dva amorální psychopati. A to je velice varovná vize. Nový rok bude také velká zkouška pro nás křesťany. Určitá podoba církve, kterou nazývám katolicismus bez křesťanství, bude nadále se vysilovat v předem prohraných kulturních válkách a obsesivně se zaměřovat jenom na několik
témat, které jsou druhého řádu. To podstatné je však hluboká duchovní obnova církve, cesta na hloubku. Stále je třeba rozvíjet to, k čemu vyzývá papež František a co je nezbytnou součástí synodální reformy, rozvíjet umění duchovního rozlišování. To znamená nevěřit lákavým, laciným heslům. Chránit si schopnost kritického myšlení, rozlišování pramenu, z nich čerpám informace a zároveň znovu a hlouběji číst evangelium. Jsme bezesporu na prahu nové reformace. Nechme se inspirovat zejména tou katolickou reformací, která kdysi probíhala víceméně paralelně s tou reformací Lutherovou. Mám na mysli reformaci reprezentovanou, inspirovanou mystiky, jako Terezie z Ávily, Jan od Kříže, Ignác z Loyoli. Ani oni to v církvi své doby neměli vůbec lehké, ale obstáli ve zkouškách věrnosti. Také oni ukázali východisko z krize jedné podoby církve v rozvíjení víry jako hlubokého osobního vztahu ke Kristu. Ignaciánská spiritualita je dnes velmi inspirativní také pro mnoho našich evangelických přátel, zejména duchovních. Modleme se, aby v tom nadcházejícím roce nám Boží duch dal světlo, vytrvalost a moudrost na cestu. Budeme to velmi, velmi potřebovat. Amen. Sestry a bratři, obraťme se k Pánu, v jehož rukou je všechen čas. A prosme ho, Pane, smiluj se. Pane, děkujeme ti za všechno dobré, co jsi nám a světu dal v končícím se roce. Pane, smiluj se. Prosíme tě, abys zhojil rány, které tragédie toho roku zanechaly v lidských srdcích a vztazích. Pane, smiluj se. Prosíme tě vroucně za mír ve světě, aby nadcházející rok nepřinášel tragédie, ale budování mostů mezi lidmi a národy. Pane, smiluj se. Prosíme tě vroucně za našeho papeže Františka, aby dobře a v síle Ducha Svatého vedl církev tímto obtížným časem. A prosíme tě za všechny pastýře a kazatele Božího slova, aby se s vnitřním porozuměním podíleli na nutné reformě církve. Pane, smiluj se. Prosíme tě, abys nám požehnal, abys nám dal zdraví, sílu, aby si požehnal našim blízkým, aby tento rok nebyl přílišným křížem, ale byl krokem na cestě k zralosti. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás Ježíš naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé. Buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení. Ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Požehnaný nový rok, přátelé.